Tolik peněz pohromadě jsem nikdy neviděla. Jo? A myslím, že ani už neuvidím, ale jako bylo to zajímavé. Hlavně tím, jak jsem přes den byla ve škole a v noci v práci, tak moje pozornost byla fakt hodně mizerná. Takže když potom někdo přišel nad ránem, že vyhrál jsem 5 milionů, můžete mi to vyplatit. Tak já úplně, dobře, tak. Myslím, že krása taky usnadňuje lidem cestu, ale zároveň je to něco, co zastírá další tvé schopnosti. Mm-hmm. Že já nechci být pro lidi krásná. Já bych chtěla, aby viděli i to zatím, jakože, nevím, že jim dokážu hezky předat ty informace, zpracovat je, že jsem třeba vtipná, nebo chytrá, nebo kamarádská, nebo empatická, tak dále. Asi lidi nechtějí vidět holku na diskotéce ve 3 ráno úplně třeba omámenou alkoholem a za pár hodin na to, aby jim hlásila televizní noviny. Ne, to nejsou vinohrady na Moravě. Ne, to nejsou fíky v Řecku. To je Veronika Petruchová a její byt na Malé Straně. Ahoj, Veronko. Vítejte u mě. No, ale děkujeme za pozvání. Teda taková hostina, takže nejen kávička, prosecco, tady i domácí slivovice. Ano, to je naše domácí specialitka od taťky, takže ta nechybí u žádné návštěvy a já jsem ráda, že jste přišli. Děkuji. Je dost silná, že pozdravuju tatínka. 49% akorát. V tomto vedru letním. Veronko, já jsem hrozně ráda, že se potkáváme. My jsme se setkali zhruba před 4 rokama. Já jsem byla 10 dní před porodem a ty si mě zpovídala. To je pravda. Život ve hvězdách. Ano, myslím. Ano. A já jsem byla z tebe hrozně nadšená a říkala jsem si, jak to, že taková krásná, šikovná holka nehlásí třeba hlavní zprávy. No tak jsem ráda, že konečně teda. Lichotnice, jako, že... ano, ne. Je to tak. Jsem ráda, že jsem ušla postupně takovou cestu a jsem tam, kde jsem. Teďka zpovídáš zase ty mě. Naprosto správně. Jenom tak jako mimochodem, musím říct, to je taková historka, co se stala na snídaně. Tak nějak někdo rovnal, byli tam chlapi a rovnali světla a na obrazovce jste běželi se zprávama. A teď tam stáli ty maníci, viď, jako... A teď ten jeden tak koukal na tebe, na ty obrovský obrazovce a říkal, to je krásná, víš, vole, ta je krásná. Takže i jako osvětlovači na Nově tě milují. A já zase já jsem ráda, právě ráda se setkávám s těma lidma ze zákulisí, takže ať už jsou to rekvizitáři, osvětlovači, zvukaři, tak mám ráda prostě komunikaci s nima. Už jsem tam asi 8-9 let na Nově, takže postupně je beru jako kámoše, i když třeba ten věkový rozdíl je jinde, tak úplně jsme jedna parta. Hele, je to tak, že se třeba k tobě chovají ty lidi trošinku jinak, než se k tobě chovali před těma 8 rokama v roce 2015, kdy jsi přišla na Novu? Jako lehce, je tam ta změna. Jako řekla bych, že postupem času zjistili, že mi třeba můžou věřit, že nejsem nějak namyšlená, řekla bych a tak. Takže ta změna tam nastala a i samozřejmě tím, že teďka už dělám večerní zprávy, tak už je, jako někdo si drží odstup, ale spíš si myslím, že je to takové i vzájemné, že třeba když přijde někdo nový, tak než mě pozná a tak, ale snažím se prostě ukázat všem, že jsme na jedné lodi a jde nám o stejný výsledek, takže. Takže máme tady tu Slivovici, to znamená Morava, ty pocházíš z Hroznové Lhoty, jo? Ano, je to tak. A kolik obyvatel? 1200 obyvatel a půlka z toho jsou mý rodinní příslušníci, takže my tam tomu trochu vládneme. No, jasně, chápu. No a ty jsi tam studovala jako střední školu, základku? Já jsem základní školu měla asi tak 200 metrů od mého bydliště, od domu, takže to bylo v pohodě. Potom jsem šla na gastronomickou školu, gastronomie a cestovní ruch. Aha. Takže tak a pak jsem chtěla právě zkusit herectví. Ve tvých šlépějích, jakože i takhle zkoušet tady ty věci. Ale bohužel to neklaplo tehdy, takže jsem se hledala nějakou další cestu. Nechtěla jsem změnit ten cíl, ale říkala jsem si, když nevyšla tato cesta, zkusím nějakou jinou. Mm-hmm. Takže postupem času jsem se dostala až na školu žurnalistiky a nových médií a chytlo mě to strašně, protože jsem pořád v tom dění, ty informace, zpracovávání toho všeho, mě najednou strašně chytlo a říkala jsem si, že to je právě to, že změnila jsem sice tu cestu, ale ukázalo mi to jako lepší cestu, než sama jsem si dokázala představit. Takže ta žurnalistika se mě už potom držela a i dodnes je to tak. Já myslím, že ti to zůstane. Ale počkej, to byla jako vlastně ta
první cesta mimo Hroznovou Lhotu, jakože si opustila rodiče, když jsi šla studovat? Jo, to bylo v 18, ale já jsem jako i tak musela nějak, že mamka s taťkou mě mega milují, podporují mě a tak dále. Vlastně ti slibovali, že to třeba mý rodiče nedělali. Jako. Ale zároveň prostě chtěli, abych se osamostatnila, jo. Takže v 18 řekli, že buď si najdeš práci, anebo školu, a když školu, tak musíš si na ně vydělat. Takže mě hodili do vody a i teďka už jsme si o tom povídali, že jako bylo to takové ostřejší, ale zároveň mě to strašně pomohlo v tom, abych našla sama sebe a svoji cestu. Počkej, ty jsi od 18 let pracovala, aby jsi vydělala na školu? Jo, ta škola, ta žurnalistika a nová média byla soukromá, takže já jsem musela vlastně mezi tím pracovat. Takže jsem první pracovala v kasínu, přes noc v kasínu a přes den ve škole a potom jsem našla novu. Takže tak. Ale já myslím, že to tak má spoustu lidí. I teďka jako studenti a mladí lidi jsou strašně moc prostě vzdělání a ctižádostiví a tak dále, takže většina z nich má práci a u toho ještě školu. Jako já jsem ráda, že to tak je, že mě vlastně naši neposílali peníze, ale že mě posílali jenom tu slibovici a to, že mi drží palce a vždycky jsem v nich našla oporu. To mi stačilo a myslím, že je to takhle i dobře nastavené, to osamostatnění. Je to skvělý, já se jenom divím, protože jako promiň, mám pocit, že v mý generaci to bylo takřka jako normální, že jsme jako si vydělávali při škole, ale myslela jsem, že vaše generace už je malinko jako plyšovější, tak to je dobře, že já si myslím, že ten, kdo může být plyšový, tak je, ale když prostě jakoby nemůže ten člověk, nemůže spoléhat na finanční podporu od rodičů, ne, že by naši na to neměli, ale samozřejmě jsme tři děti, velký dům, sady, vinohrady a všechno tady tohle samozřejmě i stojí něco, takže bylo to i v rámci tady toho, že mohla bych být plyšová, ale ani vlastně ten život mě to takhle nenastavil, takže jsem i za to ráda, protože mě to zocelilo. Vidím spoustu lidí, kteří to mají v životě jednoduché, ale postupem času se začnou nudit a začnou hledat něco jakoby hlubšího a tohle a zkouší různé věci, protože vlastně ještě nezažili stát na vlastních nohách a neví, co to obnáší. Takže furt hledají ty nohy. A ty jsi byla nejmladší sourozenec, já vím, že máš bratry. Jsem prostřední. Jsi prostřední. Máme to hezky nastavený. Brácha, nejmladší, říkáme mu Frcin, je to František. Tak ten má úplně klasický život na Moravě v Hroznové Lhotě, ale jsem na něho fakt pyšná, má prostě postavil si dům, má ženu, jedno dítě, druhé na cestě a tak. A druhý brácha bydlí tady na malé straně asi 500 metrů, takže ho často navštěvuju a tak. Jo. Takže máme to hezky nastavený. Někdo zůstal u nás a my zase tady budujeme svět svůj. Jako vy jste šli dobít Prahu, jako půlka Hroznové Lhoty už vaše je, půlka Prahy teprve bude. Já to chápu. Jasně. Postupně. Ale mě trošinku zarazilo to kasino. To je takový jako svět sám pro sebe. Je jako takhle. Extrémně depresivní prostředí, ale víš, jaké to bylo? Takové, že já jsem prostě věděla, že si musím najít práci co nejdřív, abych měla na ten první nájem a tak. Takže já jsem prostě si vytiskla životopis, ve kterém bylo nic. Že jsem kapitánka volejbalového týmu. To bylo asi jediný, co můžu nabídnout. Ale to pomůže. No, takže jsem chodila a rozhazovala jsem to jak večerníček. A chodila jsem prostě shodou okolností i po Václavském náměstí, tam bylo kasino. No a tam řekli, že OK, my vás vezmeme hned. Takže to jako bylo hlavně kvůli tomu, že jsem věděla, že mě veznou druhý den a budu mít co nejdřív vlastně peníze na další žití a na školu a na to, co jsem potřebovala. A ty ses naučila teda házet s těma kartama, nebo co jsi tam dělala? Já jsem byla kešírka, takže já jsem vyplácela ty miliony. Takže tolik peněz pohromadě jsem nikdy neviděla. Jo. A myslím, že ani už neuvidím, ale jako bylo to zajímavé. Hlavně tím, jak jsem přes den byla ve škole a v noci v práci, tak moje pozornost byla fakt hodně mizerná. Takže když potom někdo přišel nad ránem, že vyhrál jsem 5 milionů, můžete mi to vyplatit. Tak já úplně, dobře, tak... A nechápali ti tam třeba, jako, dělá se to? Nebo? Dělá se to, ale zase prostě zároveň gamblerství je prostě nemoc, která toho člověka většinou strašně pohltí. A viděla jsem, že třeba mi dali dýško, ale o měsíc později přišel ten samý člověk, který mi dal 1000 korun jen tak, protože vyhrál miliony a prosil mě, jestli mu nepůjčím 100. Jo, takže to bylo takové, že já jsem někdy i půjčila tu 100, říkám tak, dobře, ale je to zbytečné, protože oni to protočí všechno, protočili majetky, peníze na svatbu jeden a tak dále, no. Takže bylo to takové jako hodně negativní prostředí, bych řekla. Když jsi opustila tu Hroznovou Lhotu a šla jsi do Prahy, tak předpokládám, že už tam jako proběhly ty první lásky. Opustila jsi lásku?
opustila. Au. To se kvůli tomu jsem šla vlastně i hlavně do Prahy, že na jednu stranu jsem hledala něco jiného, lepšího a tak. Mm-hmm. Ale zároveň jsem chtěla právě opustit tu lásku se vším všudy a tím, když jsme z jedné vesnice, tak se potkáváš pořád. Takže to není tak jednoduchý. Takže jsem opustila vlastně všechno, co jsem tam měla. Tak jeden z mála chlapů, který nebyl tu příbuzný a nedopadl. Přesně, a zrovna. Ale díky bohu, já myslím, že on si žije teďka dobře a mě se žije zase líp bez něj, takže dobrý. Je to výhoda být krásná ženská? Tak to mi řekni ty. Ne. Kdybych to viděla, tak si tě neptám, holka, ne. Tak povídej. Jako můj názor je takový, že samozřejmě to asi obecně nemluvím osobně, o sobě, ale myslím, že krása taky usnadňuje lidem cestu, ale zároveň je to něco, co zastírá další tvé schopnosti, že já nechci být pro lidi krásná. Já bych chtěla, aby viděli i to zatím, jakože, nevím, že jim dokážu hezky předat ty informace, zpracovat je, že jsem třeba vtipná, nebo chytrá, nebo kamarádská, nebo empatická, tak dále. No. Já na tobě vidím, že ty víš, o čem mluvíš, když čteš ty zprávy právě, jako, takže jako to tam je, ale musí to být asi těžší, aby to lidi vnímali, ne? Jako... Asi jo, ale zároveň to i otvírá cestu. Vem si, že kdybych vypadala, řekněme, jinak, tak možná by mě nevzali do večerních televizních novin a tak dále. Že je to samozřejmě o všech těch schopnostech, které má, že je to takový velký balíček, ale být krásná nebo mít obličej, na který lidi budou chtít hlavně koukat každý den. Není to o té, jako, že by televize byla povrchní a řekne si, no my bereme jenom ty hezký. Ne, oni berou ty, kteří prostě těm lidem to tak dají, že budou spokojeni i diváci. Mm-hmm. Že nebudou se dívat na někoho, kdo je prostě primárně štve nebo si řeknou, no na něm mi něco nesedí. Tam musí jít hlavně o ty informace a to, co je kolem, už je prostě jenom takový doplněk, který taky ale do toho musí zapadat. Mě vždycky zajímá, když se takhle potkám s holkama, který umějí ty zprávy, jak vlastně zvládáte právě ty ošklivý zprávy. Já jsem třeba na sobě zjistila, že už jenom to, že koukám na zprávy, které mluví o tom, že někde jsou, nevím, týraný děti, tak to strašně špatně nesu, zvlášť teď jako matka, že vlastně až vypínám nebo přepínám. Jo. Jak to zvládáte vy, když jste u toho? Víš co, já právě vypínám tady ty věci, když odcházím z práce. Aha. Já samozřejmě, že mě to mrzí, když slyším o týraných dětech, o válce na Ukrajině a o všech protestech kolem a co se komu děje, tak týká se mě to a úplně mě to štve, ale vím, že s tím nic nezmůžu a jediný, co můžu, tak říct lidem to, co se děje a potom, když odcházím z práce, tak prostě úplně odhodím ty myšlenky a zase žiju svůj život, protože kdybych se tím zaobírala, tak bych měla asi každý den depresi. Jo, jasně. Ale z toho, že vždycky se děje něco špatného a já nechci, aby se to na mě nabalovalo. Chci mít jako takovou tu bublinu chráněnou kolem sebe s tím, že vždycky se snažím přijímat ty informace tak, že i mě se to dotýká, ale lidi nezajímají moje emoce. Je zajímá, co se stalo, takže já do toho ani nemůžu nějak zasahovat, nemůžu dát najevo svůj názor v tom, že tohle mě strašně mrzí a ukápne mi slzička. Musím se naučit ty emoce zpracovávat a vytáhnout tu, která se hodí k informaci, kterou chci lidem předat. Víš, já se znova vrátím k tomu, že vlastně nejsi dlouho v těch hlavních zprávách a vlastně jsi prošla tu cestu fakt úplně ze zdola. A já si myslím, že musí být docela těžký jakoby ten stupínek po stupínku to tam jako měnit i s tím, jak se k tobě chovají ty lidi malinko jinak. A teď já nechci žádný drby, jenom mě zajímá, cítíš, že se třeba k tobě, nevím, třeba kostymérky chovají malinko jinak, než se k tobě chovali před 5 rokama? Víš co, Miluš, asi ani ne. Ne? Protože já se jim snažím prostě, já se snažím být furt stejná. Víš, že i když jsem třeba přišla ty, tak takovou mě možná neznáš, ale když se jako bavím s někým osobně, tak se mu snažím prostě ukázat taková, jaká jsem, že diváci mě znají třeba ze zpráv, ale potom jsem taková prostě taková holka z Moravy, furt stejná a tak. A tím, že se k ním furt chovám stejně, tak oni se furt chovají ke mně taky stejně, jasně, vlastně za tu cestu. Samozřejmě, že jsou nějaké náznaky a to většinou třeba je u těch kamarádek, ale na vesnici, ne v práci, protože přece jenom pro ně není jako výjimečné potkat moderátorku nebo potkat Lucku Borhiovou, Reje Korantenga, mě nebo Martina Čermáka. Pro ně je to prostě každodenní chleba. Takže oni nás posuzují podle toho, jak se chováme mimo tu obrazovku a to je hezké. Ale když jsem mluvila o tady tom, tak spíš bych řekla, že lidi, kteří se mnou dřív nebavili, třeba na Moravě nějaké holky a tak najednou teď
je to takové to je, ahoj, Véro, no, a víš, já, no, ahoj. Máš víc kamarádek najednou. Tak, no, no, jo, ale samozřejmě, že nepovažuji za svoje kamarádky tím, že znám i jejich druhou tvář. No. Takže jako někdy, samozřejmě, že úspěch se neodpouští a když je někdo úspěšný a někdo mu to závidí, tak je tam určitá změna chování. Ale neřekla bych, že v práci, spíš jakoby mimo v tady těch komunitách, kdy jako někam zajdu a najednou jsem oblíbenější, než jsem byla a říkám, ale já vám nic nemůžu za to dát. Takže nevím, jako, že je to nezištné, ale jenom tak na oko. Já mám s tebe pocit, že jsi strašný živel, který se tak jako ale úplně dokonale umí krotit. Je to správný pocit nebo ne? Jo, máš dobrý odhad. Jo, jsi holka z Moravy. Ne, jsem živel, ale právě, že naučila jsem se to i krotit, jo? A jsem za to ráda. Jako jedna věc je slušné vychování, které si říkám, že má snad každý, ale ne každý ho má. Mm-hmm. Ale prostě mamka mě to tak i naučila, jak se mám chovat prostě ve společnosti, jak se mám chovat, když je tam někdo jo, buď starší, nebo nemohoucí, nebo takový a makový. Takže takhle to mám, ale zároveň i co se týká té práce, taky už prostě nevím, nekalím do 3 do rána kvůli tomu, že vím, že ráno musím být za prvé fresh a za druhé asi lidi nechtějí vidět holku na diskotéce ve 3 ráno úplně třeba omámenou alkoholem a za pár hodin na to, aby jim hlásila televizní noviny. No, takže ten svůj živel jsem musela trochu zkrotit, ale myslím si, že to přišlo i s tím věkem. Víš, že je to takové, že už jsem se to zažila, už jsem se vyřádila a furt jsem živel, ale teďka tu energii vkládám do jiných věcí, než no. do těch v uvozovkách špatných, nebo jak to mám nazvat. nebo takových jako nemoc hloubkových zkrátka. Ale vidíš teď, jako máš pravdu, že představa, že vidím hlavní zprávaře někde vesele pařit v 5 hodin ráno, tak jako mě by to nevadilo, já bych pařila s váma, ale je fakt, že to asi není úplně doporučené, ne, abyste ale dělali. Jako zároveň, samozřejmě, že někdy, když máme večírek a nebo někdo slaví narozeniny, tak umím se bavit a bavím se strašně ráda. Já miluji prostě společenské akce, hudbu, jídlo, pití, všechno tohle dohromady. Takže je to zároveň můj koníček, jenom prostě si myslím, že už jsem zvolila tu taktiku, že krátce, intenzivně a odejdu domů s hezkým pocitem, že jsem si to užila, než prostě dlouze s tím, že ráno budu vstávat, nebudu tak fresh a pak budu mít výčitky z toho, co se vlastně stalo a že bych neměla. No, takže teďka krátce, ale intenzivně zapařím a jdu dom. Ztratila jsi soukromí, jak to neseš? Já si furt držím takovou tady svoji bublinku, tady pod tím fíkovníkem. Ale jo, no tak. Ale jako je to, já to zatím beru fakt milé. Mně se nestalo zatím žádná negativní věc, která by ovlivnila toto moje vnímání nějak špatně. Já prostě, když mě někdo pozná, řekne, jo, nejste to ze zpráv, tak já ano. A vy jste, a hnedka už se s nima bavím. Takže mě to zatím jako baví to se potkávat s těma lidma, s cizíma, někdo ti řekne, že tohle děláte špatně a vypadáte tam starší a vypadá tohle a kroutíte těma očima, ale já aspoň to beru jako takový feedback od lidí, kteří jsou naši diváci, takže zatím moje soukromí je úplně v pohodě. Samozřejmě si držím něco, když třeba začnu, dám příklad, randit s nějakým klukem, no. Tak není to tak, že bych všem hnedka řekla, jo, a to je můj nový přítel, jo, takže držím si to soukromí samozřejmě tak a do té doby, než si nebudu 100% jistá o těch krocích, že chci vám ho představit, ale myslím, že takhle to má spoustu dalších lidí. Ale ty právě teďka zažíváš takový to, že nevíš, jestli tě ten chlápek balí kvůli tomu, že se mu líbíš, anebo kvůli tomu, že seš ta hvězda z televizních novin. A to poznáš, Miluš. Když na prvním rande řekne, a nemůžeme se vyfotit, tak řekneš, tak do sekce fanoušik, ale dobrý. Jo, takže pozvu na to pivo a jdem dom. Takže můžete chtít selfiečko, jo? To je úplně jako špatně. Prozrazující. Ne, ale to, jako člověk to časem určitě pozná. A jako zase já nejsem ten typ, který by chodil na rande s každým, kdo mu napíše. Víš, že prostě musím to strašně dělit a většinou chodím třeba jenom s tím, jakože když tak zazpomínám, tak vždycky v minulosti to bylo tak, že někdo z mých přátel ho znal. Takže řekl třeba, jo, je dobrý, ale bla bla. Každopádně zjistí si to sama. Takže vždycky takhle přes někoho. No, my k tomu míříme, k téhletý otázce a je teda nějaký pan božský v tvém životě? Není. Momentálně není. Daří se mi v kariéře, mám super přátelé, rodinu, všechno a tohle je odvětví, které v mém životě zatím lehce pokulhává, ale já věřím, že všechno má svůj čas. To je jasný. Takže to přijde. Je jasný. Takže to přijde to, a až tady přijde, tak tady chladím si bobicu a bude. Bude zkouška. Tak. Nechceš selfie? Nechceš? V pořádku, naleju. A jestli vydrží aspoň 3 panáky, tak je náš.
to bych neměla šanci. To je fakt, vlastně to musí vydržet, viď? Jako aby mohl takhle přijet k vám domů. Viď? Tam to není o třech panácích, tam většinou máme opravdu velkou rodinu, takže když si dá můj jako nějaký potenciální přítel s každým strýcem panáka, tak si jich dá asi tak 25. No jo, holka, ale to každý nemá takový játro. Zase... Tak musí trénovat. Ne. No ono to musí být náročný teda takhle na té Moravě. A vy máte teda takhle vlastní slivovici, pak máte i třeba vinohrad teda, jo? Mm-hmm, jako máme prostě sady vinohrady, aha, takže třeba mně se líbí, že spoustu lidí si myslí, že na Moravě folklor a tady takové ty věci, jako že domácí víno a tak, upadávají, ale vůbec, jako no. Můj brácha mladší, ten už když měl 15, tak si nasadil stromky, aby měl, až mu bude 18, tak aby měl na prostě slivovici prostě do sudu svoji, no na kvas vlastně se dělá. Takže prostě se nasadil meruňky a teďka to, co vlastně sklidí, tak už 3 roky předtím na tom pracoval, od 15. No. No a tady to víno taky sklízíš, co máš kolem panáčku? To vždycky jenom tak ustříhnu tady na talířek a tak pro hosty. Jo. Ale je tady toho fakt hodně, musím říct, že je tady spoustu těch fíků, to je ten fíkovník rodí 2x do roka a hrozny ty jsou tady, se táhnou po celém domě, takže já nebudu o hladu. Ne, neuvěří, tady máme parlament a máme tady prostě fíky a víno a to jsme nikdo nevěděli. Jo, ještě tady mám ostružiny, jahody, takže já jsem si udělala právě tu hroznovou lhotu tady na těch pár metrech. Ještě meruňku tady mám, ta sice ještě teďka nerodí, protože ta má málo půdy, potřeba by přesadit, ale aspoň dělá parádu. No, ale takhle u varáčku, který je z 16. století, bych nečekala ani fíky, ani Jak tady dlouho bydlíš? Já tady bydlím asi 3. rokem, ale dělá mě problém pamatovat si tady ty časové úseky, ale myslím, že je to tak 3. rokem, co tady bydlím a jsem tady moc spokojená, protože tady mám i pejska, který tady se mnou dneska není, ale tento dvorek prostě miluju, hlavně když je léto, sednu si pod fíkovník, fíko. Ano, ve stínu pod fíky, poslouchám slavíky. No jasně. takže se mi tady líbí. Takže tak. No počkej, a dělala jsi na tom bytě něco, nebo jsi se jako rovnou nastěhovala, nebo co všechno je tak jako... Spoustu věcí, co se týká vybavení, obrazů, zrcadela, tak jsou moje, protože už jsem se taky několikrát stěhovala, teďka už jsem asi 10. rokem v Praze, tak ono se ti to naskládá, ten majetek, člověk si furt říká, že no už nic nemám, ale když se stěhuje, tak to nejlíp zjistí, co všechno má. Takže jsem se sem nastěhovala a co jsem jediné, co jsme dodělávali, byla kuchyň, protože ta potřebovala trošku rekonstrukci, takže jsme to tam dodělali a teďka mám právě takový ten pocit, že je to přesně tak, jak mám. Mám tam prostor na všechno, co potřebuju, ráda zvu kamarády, takže grilovačky a tak, všechno to tam mám prostě jako tak uspůsobené a už mi nechybí fakt nic, možná jenom struhadlo na parmazán, to ještě potřebuji pořídit a jinak už mám všechno. Takže vaříš? Takže vařím někdy. Jo, a co tak jako je takový tvůj majstrštyk? Jako kdyby vydržel těch 25 panáků, tak co mu uvaříš potom? Ne, já se pomám, mě dobrá hospodinka. U nás na Moravě jsou všichni, jo? Že tam je to prostě takové, že když někdo přijde, tak je to hned prostě... To pohostinství se vším, co k tomu patří. A já to mám ráda hrozně, takhle hostit lidi. Takže vařím a většinou, protože brácha ten mladší je právě i myslivec, tak mám zásobu divočiny, tak třeba udělám buď nějakou jako takovou divočinku, nebo dneska jsem vám udělala právě takovou kachní pomazánečku strhaného masa a ještě na tom jsou právě kachní škvarky a s brusinkama. Tak třeba takové věci. No, jako nejedu moc takový jako dietní styl, jakože nějaké salátky a tak, ale spíš mám ráda, když někoho pozvu, tak mu dá něco prostě hutného a výživného. No a sama pro sebe si vaříš nebo spíš? No spíš ne. Já většinou jím na Nově, my tam máme super jídelnu, to víš, Miluško. Ne, tak pozor. Ne, vy jste na jiné to budově. Máte vy, my jsme na jiné budově a my tam o víkendu nemáme ani catering, ale nevadí. Ale paní, já u vás ve snídaní dělá nejlepší tousty. No, to jsem slyšela, ale vlastně jsem to nikdy nezažila. Ale já většinou pro sebe nevařím. Jako věřím, že spoustu lidí uzná, že vařit pro jednoho člověka jako není zase takové potěšení. Takže já buď vařím a někoho pozvu, anebo chodím ráda do restaurací kolem a že jich tady je, takže furt si mám z čeho vybírat. Řeknu si jenom, jako, že jestli chci českou, italskou nebo mexickou a prostě někam vždycky zapadnu s kámoš. Takže nejsi žádná dietářka, která jako nějak to extrémně hlídá. Mám vždycky takové období. Mám období diet a mám období, kdy si to užívám. Jo. Teďka zrovna je plavková sezóna, no tak se trošku snažím hlídat.
Takže si nedáš prostě... Jo, prostě snažíš se to omezit. Všichni ví recept na hubnutí. Prostě trochu pohybu a omezit stravu, jíst víc zeleniny, masa a tak dále. Takže všichni víme, jak na to, ale nikomu se do toho nechce, že jo? Vlastně, no. Ale když je třeba, tak to chvilku vydržíme. A... No, a je to třeba, myslíš, jo, teda? Já myslím, že dobrý. Já myslím taky, jakože... Ne, tak to spíš jako já se snažím mít furt prostě nějakou přibližnou váhu, abych nekolísala, nebyla extra tlustá nebo extra hubená. Prostě si to užívám a když cítím, že už ty kilečka trochu nabíhají, tak se zase trochu zmírním a tak. Ale myslím, že i v létě to přichází samo, že prostě člověk nemá takový hlad a má víc chuť na zeleninu. No, ale mně právě přijde, že v létě vlastně se rozežírám nejvíc, protože jsou ty grilovačky. No, to se i pije, to je taky jako hodně kalorií. Takže jako... A zase se potíš tak, že hodně spálíš. Tak to u mě nefunguje, já se spotím a nic. Jako. A počkej, a měla jsi třeba někdy, jakože jsi třeba styděla, když jsi šla do plavek, nebo... Já vůbec nejsem prostě takový plavkový typ, jo. No. Já jsem na dovolené v plavkách mezi svými přáteli a potom se oblékám hnedka, když někdo jde kolem. Já jsem prostě stydlivá, jako nejsem ten typ, co by se vystavoval extra. Takže tak, no. Takže jako... Takže nebudou selfiečka v plavkách, která ne, nejenom, tak možná od pasu nahoru zakrytá osuškou a zdravím z Mexika. Ale může tě vyfotit někdo z Čech? Kdo tě to pozná může, právě? Ale jako, to si myslím, že se nestane. A jako spíš se jenom myslím taky, že žena má mít prostě nějaké své tajemství a nevystavovat se, nikoho nesoudím, ale myslím si, že jako vystavovat se na první dobrou je přesně to, že mě lidi uvidí nějak, ale neuvidí, co je zatím. Když jim dám strašně moc jako věcí a věmů ke koukání na povrch, tak se nezajímají o to, co je vevnitř. A já je nechci takhle... dráždit. Takže nebudou ani selfiečka tady z té tvý úžasný vany, co máš? To ne, jedně, že bych takhle hlavu vykoukla, ale nebudou. Takhle koupelna, to je tak fotogenický. To jsi teda taky tam nevymýšlela sama, ne, no. Ta tam už byla. Takže ta je vytesaná právě do skály tady pod hradem. A je to strašně super, protože v zimě drží teplo, v létě je tam zase chládek, takže já mám takovou přírodní klimatizaci a funguje to skvěle. A hlavně v té vaně, když ležíš dlouhé hodiny, třeba jako já často přemýšlím o životě a o všem, co se děje kolem, a koukáš prostě na ty kameny a úplně cítíš, že jsi tam prostě schovaná v úkrytu, víš, že to je takové prostě úplně takový koutek bezpečí pro mě, kde můžu přemýšlet nad čímkoliv a je to tam prostě pořád v té jeskyni a zůstane to tam. Dostáváme se k závěru, bohužel není čas. Ale zajímá mě, a u tebe se na to můžu zeptat, nebylo ti ještě 30, takže by mě zajímalo, kde se třeba vidíš za nějakých 15-20 let? Máš představu? Máš sen? Já jsem měla před 10 lety sen a ten teďka žiju. A měla jsem i prostě jako takovou nástěnku, kam jsem se nalepovala věci, které bych v životě chtěla mít. A teď jsem přišla právě nedávno na to, že všechno z toho už mám a já jako na čase si vytvořit tu novou vizi. Takže teďka jsem zrovna ve fázi, kdy nevím, kde bych chtěla být za 10 let, ale mám to napsané i v jednom ze svých notýsků, že zjistí, kde bys chtěla být za 10 let a začni si jako přát zase nové věci. Takže teďka jsem ve fázi, kdy nevím, ale kdybys přišla třeba za 14 dnů, tak věřím, že už se to zase posune ta moje myšlenka kousek dál. No já se stavím tady. Zastav se. Děkuju. Jsi vítána. Moc děkuju za pozvání, moc děkujeme celý štáb za hostinu, bylo u tebe moc hezky. Je mi potěšením, přijďte kdykoliv. Veronika Petruchová.